Zdravím a vítám tě u dalšího povídacího videa. A dneska tak budeme mít jako téma WoW Classic, což je jeden z mých nejlepších zážitků za tu dobu, co hraju videohry. A v tomhle videu bych si vlastně chtěl popovídat o tom, co se mi na té hře tolik líbilo a proč si myslím, že to je jeden z mých nejlepších zážitků za tu dobu, co ty hry hraju. A já bych asi začal tím, že jedna z věcí, co na to byla fakt magická, tak bylo, že když si se konečně připojil do té hry po 12 hodinách čekání, protože to je taky sranda, protože on Blizzard tak očividně dost podcenil, jak populární bude WoW Classic a tím pádem samozřejmě, protože Blizzard je malá indie company, která má pochopitelně malý rozpočet, jak všichni víme, tak oni si připravili moc málo serverů a to způsobilo takovou zajímavou věc, na kterou si pamatuju doteď. Ty jo. No a to byly samozřejmě kůčka, který kolikrát mohli mít i třeba 12 hodin, někdy i víc jsem viděl, jo. ale Zajímavý na tom bylo to, že i když si musel čekat třeba dobrých 12 hodin na to, aby si tu hru mohl zahrát, tak ty lidi stejně čekali a stejně si to zahráli, což mi přijde vlastně šokující, protože ono obzvlášť v dnešní době jo, a ono v klasik vyšel někde v roce 2019. Jo. A my všichni víme, jak jsme na tom my zumřeli s attention spanem, jo. že my udržíme sotva pozornost jednu minutu a tedy se jsme, že lidi čekají prostě 12 hodin a to jenom ukázalo, jak to Vovko je vlastně legendární, nebo bylo teda legendární, nevím, jak je Vovko legendární teď, teď mi přijde, že je Vovko dost špatným stavu, ale tak co já vím, že už jsem to dlouho nehrál. Ale každopádně, že ta hra je tak legendární, že spoustu lidí si na to počkalo tak dlouho, jo. A já, když jsem si to poprvé zahrál, jo, to Vov Classic, když oni ještě předtím, než to vydali, tak oni vydávali nějakou alfa verzi, mám pocit, nebo nějakou, ne alfa verzi, jsem řekl blbě, ale nějakou verzi si mohl hrát, mám pocit, do levelu 20. A poprvé, co jsem si tu hru zahrál v tom klasiku, tak instantně mě to bavilo a strašně se mi to líbilo. A jedna z těch jako main věcí, co na tom byla fakt skvělá, že já jsem měl takový vnitřní pocit, že jsem jakoby ve správnou dobu na správném místě, protože to hrál úplně každý, ti říkám. Nebo respe, samozřejmě, že ne každý, jo, jako to je trošku přehnaný, ale viděl si to všude, jo. Ty to je streamer, youtuberi, viděl si to milion videí. A bylo to strašně příjemné, že jsem si prostě připál, že jsem součástí něčeho velkého, jestli mi rozumíš, jo. Ježíš to znělo strašně, strašně dvousmyslně, no to je jedno. Každopádně posuneme se dál. A ono, když já jsem poprvé to zaplil, jo, když teda vyšel ten klasikuš, a teď ty, ty se připojíš, teď se ti přehrá ta kacena, já jsem ji mechanicky hrál Humor Warrior, jo, plešatý, jo, ještě navíc. A teď ona se ti přehrá ta kacena, jo, kde ono ti to, ty to zasvětí do toho loru a řekne ti prostě jo, že pišní lidé z Torvindu tady mají prostě problémy, jo, teď ti ta kamera jede směrem do toho Northshireu a teď se to zazumuje na tvý postavu a teď ty prostě začneš hrát a vidíš kolem sebe prostě sto lidí, ne ještě víc, tedy a máš tam různý warriory, mágy, ty vole prísty, tedy tam látí ty mobky a to bylo tak famozní, že to je, to je nepopsatelný, to, je, to to bylo fakt tak skvělý a já si myslím, že je dost možný, že v životě už nezažiju podobný pocit, co jsem z toho v klasiku měl. A jestli někdy takový pocit zažiju, tak možná až VR a AI tak budou úplně na jiném levelu. A hry budou prostě takové, že už to nebudeš rád hry na počítači, ale nasadíš si braille a bude, a bude si připadat, kdyby si v té hře skutečně byl. Ale ten pocit z toho, že ono, když se na tím tak zamyslíš, ono, že tam bylo tolik lidí, tak ono to vlastně, v hodně aspektech bylo strašně negativní, protože splnit některé questy, které by normálně byly jednoduchý, a prostě tady zabít 10 banditů, tady 8 koboldů, tak byly strašný voser, strašná osina v prdeli, protože ty si najednou měl 100 lidí, co zabíjeli stejný potvory jako ty. A teď ono, než se to respawnulo. Oni tam teda potom přidali nějaký systém, který e, to udělal takže čím víc lidí bylo v zóně, tím rychleji se mobky což teda byl příjemný bonus samozřejmě, ale i tak, ty tam máš tolik lidí a všichni prostě bojují o to sami a no neskutečný pocit, fakt neskutečný. A ono tady to i přineslo jeden takový problém, a to bylo, že ty si tam měl questy, kde jsi měl zabít třeba nějakého bose, jo. A ono ty, když hraje za ty lidi konkrétně, tak někdy na čtvrtém levelu nepletuli se v tom Northshire, v té první lokaci, který se spavneš. Tak ty dostaneš quest na takový bose těch banditů, ty já ani nevím, jak se jmenuje, a to je jedno. Máš tam prostě bosáka, ty ho máš zabít a přinést jeho hlavu, jo. Jenomže on ten bosák má takový menší problém, jo. Se spavne, strašně dlouho. A i když teda měl zvýšený ten respawn rate, protože tam bylo hodně hráčů, tak se respawnoval hrozně dlouho. No a ty lidi fikaný prostě vynalezli takový způsob, jo, jak to udělat fér, aby si každý den splnil. A to bylo, že tam prostě měli jak za komunistů fronty na banány, jo. A teď ty si tam prostě přišel si, no tak tady jsem, mám splnit všechny questy, zbývá mi ten poslední, tady zabítou bandy získat tu hlavu. A teď tam máš frontu prostě třeba 50 lidí, no to bylo insane. Jako ono reálně. Tady to ukázalo, jak lidi, dokážu kooperovat. A to bylo teda strašně heartwarming, jo, takhle vidět lidi kooperovat. Bylo to strašně příjemné na pozorování, ale bylo to extrémně neefektivní tam čekat. Protože teď si že ty by si tam čekal třeba půl hodiny na to, aby si získal někde, nevím, 200 XPček, když si za těch půl hodiny mohl získat i za zabíjení mou 1000 XPček plácnu, jo, a ještě k tomu nějaký prachy. Ale No bylo to úžasný. A teď ty prostě splníš tu první lokaci, ten Northshire, a ty jdeš prostě do toho Elvin Forestu, jo. A ty tam jdeš do Goldshireu, teď víš poprý ten Stormy, no ty kráso. Ježíš, no to bylo tak krásný. A teď všude pořád běhá spoustu lidí, už ne teda tolik jak v tom Northshire, ale pořád tam je spoustu lidí, prostě level 3, 4, 5, 6, 7, 8, Paladinové, warriori, Varloci, já nevím co všechno. No úplně famózní. A teď <laughs> další vtipná věc, co Ježíš, to je... Protože ono, některý lidi dělali to, třeba když si hrál za trpajzlíky nebo za elfy, jo, a chtěl si expit v lokaci, kde expili lidi, což byl ten Elvin Forest, tak ty si musel projít strašidlou cestu, teda za ty elfy, za ty trpajzliky si to měl jednoduchý, tam si prostě šel do Ironforge, do toho metra, do Stormwindu a šel si levelit, jo. A ty, když si hrál za Night Elfa, a chtěl si expit v Elvin Forestu, tak ty si reálně musel chodit třeba 40 minut po celý mapě, Je tam prostě skrz oceány, přes hory, moře, jo, a vy si se dostal do Elvin Forestu a ty lidi, a ty ty prostě hrají za člověka a ty si říkáš, ty co tady dělá levelit na elf, prostě v Elvin Forestu, já jsem tady level 7 žebrák, zabijím z té bandy, ten to bylo skvělý. Ta dedikace těch lidí. O můj bože, no to bylo úžasný. Tě už jsme sedm minut ve videu a já jsem ani nezačal. Další věc, co na tom Vovku byla skvělá, tak byl ten progression systém. Ten progress byl tak úžasný, že? jsem měl takový pocit, vždycky, když mi padl nějaký item, obzvlášť když mi padla teda zbraň, nebo jsem splnil nějaký questík, tak ty věci měly nějakou hodnotu, jo. Že v hodně hrách to je takový, že ty najdeš nějakou věc a ta věc ti přidá plus 10 milionů damage, plus 400 miliard armoru, plus 50 miliardů HPček a ten pak jako to je takový nic moc, může v tom vovku. Ty prostě najdeš item, jo, který ti dá plus 4 strength. No a já jsem z toho byl úplně oddělaný, ty vole. Já si to tady pamatuju, jak mi padl nějaký chestplate, který měl, mám pocit, plus 4 staminy a plus 4 strength, což nejsou zase tak velký staty, ale ty vole, ty mě to padlo zelený item. No a já jsem z toho byl odpálený, no to bylo nehumaní, že to bylo tak skvělý. A ten progression systém v té hře je fakt hrozně příjemný, že ty vlastně většinou neprogresuješ moc skokově. Ale jakože hodně postupně, hodně příjemně, jo? že tady dostaneš plus jedna strength, tady plus dva strength, tady plus jedna stamina, postupně se zlepšuješ. To se mi na tom hrozně líbilo. No a pak si samozřejmě dal pár skoků, kdy si pokročil hodně. Třeba za warriora, tak jeden, jedna věc, co tě hodně boostla, co pro tebe byla velký skok v damage, tak bylo, když si splnil, mám pocit, na levelu 30 nebo 40. Teď si nejsem jistý, jestli si splnil takový quest, který když si... Dodělal tak ti to dalo tu Vrl Wind Exu, to prostě sekírku, která byla strašně ultra broken, že to bylo výborný. A to byl velký power spike. Ale jinak ty si poslal hodně postupně, <laughs> postupoval si postupně, Ježíš No a to se mi na tom líbilo. A další věc, že ty profese, co si v té hře měl, tak se reálně vyplatilo dělat, jo. Ty, když jsi byl třeba ten Warrior, já, já konkrétně jsem hrál Warriora, jo. A ono různý klasy to měly samozřejmě různě, ale za to Warriora tak si byl ze začátku jeden z těch nejslabších a potom teda v endgame si byl nejlepší tank absolutně objektivně, ale to, to, je zase diskuze na jinou dobu, jo, ale ty si za to Warriora to měl hrozně těžký, protože tedy si naštval dva bandity nebo dva koboldy, dva murločky, tak na tebe skočila zabilitě, mezi tím ty, již to bylo taký výborný Já jsem si byl tuhle asi level 22, Warrior mám pocit, nebo 24, nějak tak. A byl jsem ve Vetlens, jo. To je jedna z lokací v týře, pokud teda nevíš, že si to neznáš, jo? ale... A já jsem si tam zabíjel gnoly, jo, takový potvory, a zabíjel jsem to po jednom, normálně mé vytřepaný jsem vždycky nabilčil jedno, zabil ho, nabilčil druhého, zabil ho, párkrát jsem skoro chcípl, jsem si vyvěsil půdku poťáku, a kamu, já ti říkám, pak tam přišel mage, ten tam na sebe povolal normálně všechny čtyři kempy a použil tam nějakou tu svůj abilitku, myslím, že se to jmenuje Blizzard, na ta abilitka, a všechno to vyčistil. A to je tak frustrující, že ty za válečníka tam normálně ještě ty jo. o můj bože, ještě mám 10% HP, to zvládnu, a teď ho zabiješ, teď, teď jsi polomrtvý, zbyde ti jeden život, že si tam ty čtyři chleby, aby si vyhrál a pak přijde mák, e, 20 gnolů, Blizzard, a zabije to, no. <laughs> to bylo výborný. A bohužel tady ty mágové tak byly strašní hajzlá, nikdy mě nepotáli Skoro nikdy šmejdi, ty jo. A pak další věc, co byla pěkná, tak že ti lidi dávali buffy a teď, ty, když si potkal nějakého high level hráče a ty si byl nějaký žebráček prostě, jo, level 10, 20 a ne nějaký hráč level 40, nějaký druid ti dal ten buff, jo, nebo nějaký paladin, že to bylo úžasný. To bylo úplně výborný, já teď už mě vzpomínám, jo, se na to úplně rozplývám. Já ještě bych se vrátil k tomu progression systému, já teď melu pátý přes devátý, jo, abych se trošku vrátil k těm profesím, ono, ta věc, co se mi na těch profesích líbila, že ono na nich fakt záleželo, alespoň teda za Warriora. Nevím, jak to bylo s ostatníma klásama, nehrál jsem je, ale předpokládám, že to budou mít dost podobně, ale ty za to Warriora, tím, že jsi byl hodně slabý na začátku, tak každý jeden armor, co si dokázal sehnat s tou, že jsi vykraftil nějaký boty, kalhoty nebo něco, tak se fakt hodil. A některý ty itemy, jo, tak s tebou zůstali třeba do levelu 30 nebo 40. A to si je vykraftil třeba na 20 a vydrželi s tebou strašně dlouho. Což teda na jednu stranu pešek, protože si dlouho nosil vlastně věc která ti dala plus nevím 6 strength ale což teda není zase tak jako moc oproti jiným věcem, co tam jsou, i když, no, i když, no, no. Jako já jsem dlouho měl chestplay, který dával plus 4 strenka, plus 4 saminu, mám pocit, to, to mi vydrželo hodně dlouho. A pak samozřejmě, další, když jsi koneče odemkl helmu, jo, jež to taky bylo skvělý. Mám pocit, že první helmu tak jsem dostal v Duskwoodu, jo, když jsem tam zabil toho Morladima, když to bylo taky úžasné, a teď konečně máš helmu a to seš tolik armor a takových statů, no úplně úžasný, ale na těch profesích, tak na nich záleží, že vlastně já když jsem hrál Rytter, co se týče teda mojí historie Vovka, bych to rychle osvětlil, já jsem Vovko původně začal rát, někdy mám pocit ve Warlords of Trenor, když jsem to viděl, mám pocit tu Minecraftáka, jestli se nepletu. A samozřejmě jsem o té slyšel v minulosti, jo. to prostě bylo tak, že jsem byl děcko a teď si slyšel prostě někde od lidí, kteří říkají, ty vole viděl z toho Lichkinga, ty vole viděl z toho Ilidana, o oh můj bože, to je hustý to vovko. A já jsem říkal, hustý, neviděl jsem, co to je. A pak jsem si teda zahrál Warcraft 3. No a to je na to vlastně hustý, že tedy si hraješ Warcraft 3, jo. A ta hra se ti páčí, jo. a chtěl bys pokračovat, tak ty potom myslíš, ty vole, ono existuje vovko a Vovko taky v podstatě Warcraft 3, ale je to obrovský a hraješ tam za toho hordinu. Ty krásno, to byla taky úžasný. Si, ty, jako poprý si to Vovko, jo? No já jsem teda zahrál, začal radši v of Drenon, v retailu a byl jsem do týdy úplně unešený. Bavilo mě to strašně moc, jo. Což je teda vtipný, protože z toho, co já vím, tak Warlords of Drenor tak bylo braný a možná pořád je braný jako jedna z nejlepších expanzí. Teď už se to možná trošku posunulo, jo, protože mi přišlo, že Dragonflight a Shadowlands nebyly úplně populární, ale whatever, že jo. Ale začal jsem to hrát v tu dobu, no ale ten klasik mě fakt úplně odpálil. A ono, já mám pocit, že Vanilla jako Vovko, že Vovko původně vyšlo někdy před 20 lety, někdy v roce 2004, jestli se nepletu. A možná teda byl nějaký alfa, beta verze, testovací verze, co já vím, to fakt netuším. V té době jsem sice žil, ale byly mi kolik dva roky, ale co je na tom fakt insane, že když si vezmeš, že máš hru, která je prostě 20 let stará, nebo teda když klasik vyšel, tak ta hra byla stará kolik, tyjo? 16 let, a prostě lidi tu hru preferovali před novejma hrama, protože ta hra prostě měla duši, a takový příjemný pocit si to mě, i když hodně věce, která byla nedodělaná. Jo. Ono, čím víc jsem v té progresoval, tak tím víc mi ty lokace začaly přijít nezajímavý a takový nedodělaný. Protože třeba Elvin Forest, Westfall, Daskut, famózní lokace, zbožňoval jsem to. Ale potom ty high level, jako třeba ty, jak jsem měl, Searing, nějak tak. Potom, co si tam ještě měl, ty Dust Valou už si to ani pořádně nepamatuju. Ale ty lokace začaly být jaký suší ale pořád, jo, ten svět byl fakt úžasný. A já jsem teda e, v klasiku nikdy nedoexpil na 60. Maximálně jsem se dostal, mám pocit, na 40. A na maximální level jsem se dostal až potom ve Votlku, ve Vratov do Lich King. Oni potom udělali právě TBC klasik, ten jsem teda nehrál, a potom teda udělali Votl klasik. A co je na tom zajímavý, jo? Já jsem vždycky slyšel od spoustu lidí, že Vratov do Lich King je nejlepší expanze v historii Vovka. To jsem slyšel od spoustu lidí, ale já úplně takový pocit jsem neměl, no. Mě to zase tak moc nepavilo. Já jsem teda do Expil, jo. Ale to bylo spíš tím, že jsem neměl co dělat se svým životem, tak jsem vejstil svůj drahocený čas na videohrách. Na vovečku. A mě ten Votlk nepřišel tak zajímavý. Vlastně, já bych řekl, že jediný, co je na Votlku fakt skvělý, aspoň teda z mýho pohledu, jako milion, sto lidí to chutí, jo, ale z mýho pohledu jediný, co tam bylo zajímavé, tak samozřejmě Arta z Mene, tyhle, jo. prostě King, Protože ty si vlastně konečně dodělal ten příběh, který si začal ve Warcraftu 3, jo. Protože ty, pokud teda nevíš, jo, tak ty, když začneš hrát Warcraft 3, tak ty tam začneš hrát prostě za mladýho prince Artase, který paladin, je hodný, prostě, je to miláček svých lidí a dobro prostě pro své lidi. A potom tak... On se vlastně v průběhu stane teda tím Lich Kingem, ale ty potom vlastně nevíš, co se s tím Artasem bude dít do budoucnosti. Ty akorát víš, že on si nasadí tu helmu na konci Frozen Throne, což je teda expanze do Warcraftu, ale nevíš, co se s ním bude dít. Nebo teda možná třeba v knížkách to bylo vysvětlené, já jsem ty knížky nečetl, já jsem to třeba nevěděl, takže lepší bude říct, já jsem to neviděl. A pak teda ten příběh je vlastně ukončený v tom vovku, což je teda fakt hustý, ale jinak v nic moc, no, ale se vrátil zpátky k tomu klasiku. Je to, když si vezmu všechny ty věci, jo, co jsem v tom zažil, všechny ty vzpomínky, na všechny ty lidi, co mi prostě tam pomohli, na ty paladiny, co mi dávali buffy, co mi vysvětlili, jak to správně hrát, jo. Nebo když si vezmu ty krásy, že každý jeden blbý chleba nebo každý kus masa, co jsi tam měl, tak se ti za Warriora hodil, protože jsi dostal strašnou naklepávačku od těch, těch murlku a těch stran. A pak si, to prostě gameplay Warriora byl asi následovný, jo. Ty tam prostě se půl hodiny mlátíš s tou mobkou, no, půjdu mi tu šmíry. No, mám, tam mlátíš s tím svým heroic strikem, on tě typicky úplně rozmlátí, ty si sežereš nějaký chleba nebo nějaký kus vlka, tyjo. tady jsi uvařil na tábaraku a riznovanou. no. Pak samozřejmě bandáže byly taky dobrý. A ono, i když si to vlastně takhle vezmu, jo, že ten gameplay té hry v principu byl celou dobu prostě obzvlášť, že to voda stejný, že ty si jenom celou dobu prostě mlátil tu ty potvory, občas se stanou a pak se znažral, pak si mlátil, pak se znova nažral, pak se zafáčoval, prostě bandáží. Že to bylo vlastně, že i když ten gameplay byl repetitivní, tak to byla strašná zábava, jo. Pořád, že já ani nevím prostě fakt jak to popsat, je to fakt nehumání, to ta hra má takový speciální kouzlo, no ale každopádně já už se začínám trošičku opakovat a přemýšlím, co bych ještě k tomu přidal, jo? já jsem asi tak nějak se podílil o více či méně všechno, co jsem chtěl. Tyjo, teď jsem si vzpomněl úplně na random, tyjo. Na random pár věcí, jo. takový, takový srandy, jo. Že, Ježíš Maria, ty, ty, lidi, co psali do četu, bylo výborný, kromě teda samozřejmě různých narážek a tak. Já si doteď pamatuju jednu specifickou zbraň, jo, což je Thunder Fury, Blessed, Blade of Windseeker, důležitě jsem to řekl správně, a tady tu jednu zbraň si pamatuju, protože ty lidi do četu pořád spamovali a bylo to hrozný mý, což doteď teda nechápu proč. A bylo to strašný že to bylo skvělý, jo. To ty se prostě přibyl do té hry a ty tam určitě vidíš 50 lidí, co píšou Oh, Thunder Fury, Plus Blade of Wind to bylo skvělý. A pak ještě další věc, že ono v té hře, tak v nějaký lokaci, nějaký high level lokaci, mám pocit, že to bylo v Blasted Lands snad, tak tam si měl takový high level draka, jo, takovýho bose. No a co samozřejmě lidi neudělali, že oni toho draka nahnali do Stormwindu a ten tam dělal strašný bode, že to je úplně skvý. To si podle mě můžeš najít na YouTube. Já už ani nevím, jak se ten drak jmenoval. No a prostě v podstatě, co oni udělali, že oni vzali NPCčko, high level, z high level lokace a odnesli ho do low level lokace, prostě do Stormwindu. Ježíš, to bylo úžasný, jo. No to bylo výborný, jo. To bylo fakt skvělý. Takže tak, no. Toť asi je všechno ode mě. Takže tady to bylo takový moje povídací video o WoW Classic, o tom, jak ta hra byla výborná. A strašně rád bych si to někdy zopakoval, ale bohužel to už nikdy nepůjde. A můžu na to jenom z nostalgie vzpomínat, no. Protože ty vzpomínky, co s tomu byly fakt skvělý. A fakt mě vlastně zajímá, jestli se někdy v budoucnu ještě najde nějaká hra, která mě tak moc nadchne. jo. Jako, když nad tím tak přemýšlím, Byly vlastně ještě dvě hry, na které si vzpomínám, které mě fakt nadchly, a to teda nemají společného s Wolfkem. A to bylo první, když jsem hrál Minecraft. Ty, když jsem byl ještě děcko a poprvé jsem zapal Minecraft, jo. Ještě na verzi 1.2.5. Já si doteď pamatuju, jak jsem se tam e, normálně, jak jsem tam byl úplně v nějaký řece, jsem si tam plaval, ty, Neviděl jsem vůbec, jak se ta jsem se tam topil u nějaký sopky a pak jsem si tam stavěl normálně cobblestone baráček, ty, Normálně takovou vzpomínku mám. A kámošovi jsem tam vykradl lednici, kterou si udělal z dispenzeru a iron bloku. Protože jsem neměl žrádl, neviděl jsem teda ještě, jak se farmaří, ale on tam měl stejně jenom, myslím, že dvě jabka ještě a to taky bylo skvělý. No a pak další rana, kterou ještě teda vzpomínám s láskou, taky samozřejmě Escape from Tarkov. To je taky. To jsou asi vlastně tři hry, na které mám nejlepší vzpomínky. No. Ještě ten Tarkov, to bylo to samý do té, kdy jsem se taky úplně ponořil. No. Stejně jako do klasiku. Takže tak, no, já bych si vlastně přál, aby ještě do budoucna se tady to někdy opakovalo, abych měl z nějaký hry tak příjemný pocit, jak jsem z toho klasiku. A nevím, jestli to stane, no. Jako měl jsem ještě dost dobrý pocit z Diablo 4, než jsem dohrál tu kampaň, pak to bylo takový mech. Ale tak co už, no. Takže já se každopádně s tebou rozloučím. Už si pěkný zbytek dne nebo večera, ať už na tohle video koukáš kdykoliv. Děkuji za pozornost a měj se. Čus, čus.